Holy hell. I'm going to use my chairman. Tady bude všechno úplně hořet brzo. Give it up. What the? Co tam dělaj? Jo, mě asi přišli ze střechy. Hello. Mě nedostanete. Máte za ten obličej. Lol. Teďka nevím, taky a teďka nemám čas, protože natáčím. Na ambulance nebude. No jasně, otevři to výstřelem. Ať ti dám. Oni, vy jste mi úplně zničili obličej. Tak jo, ledanost se ukončuje.